Ahoj, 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 zdraví vás Minecrafták a portálem probíhající Sejna. Ahoj tě. A dneska se vydáme do Netheru a já navrhuju, aby než se vydáme, takže bychom si udělali brnčo. Já mám prilbu. Ty máš prilbu, ale já jsem úplně nahý. To nevadí. Možná tobě ne, ale když mi někdo bude kousat do zadku, tak vadit mi to bude. Tamhle, tady jsou kovy, tadyhle v této truhle nahoře. Dobře. A tady jsem zabudoval ten, tak počkej, takže, co si vyrobím? Vyrobím si boty, aby mi nepálily nožičky. Vyrobím si helmu, aby až mi budou na hlavu plivat gajisti, aby mě to nechytly vlasy. Vyrobím si kalhoty, aby mi neplápoval fifínek. A vyrobím si tak ten chestplate, abych nevím. Tak. Helma, tělo, boty, kalhoty. Mám meč, mám luk, já mám 25 šípů, takže já mám 4, chceš 4? Ty máš 4. Jestli nemáš luk, tak asi je vezmu. Většinou jsou prázdný ty bedny, no. Já pozrám, co tam je, on tak prejistot. Abys věděla. Jestli nemáš jídlo, tak ale pozri, máš tu flint. A máš tu pírka, můžeš si spravit ještě veľa. A jo, 23. Já jsem dost veľa flintu našla. A jo, to a dobrý. A tu nabolí, kde si dřevo, hej, tuto. Tuto. Co tuto? Dřevo. No tam jsou paličky. Co, jaký paličky? Paličky. Co to je palička? Sticky. Jo, tyčky. No. Paličky. Tak počkej, já jich tady kolik mám, 18 jich potřebuju, takže uděláme takhle, takhle. Tady někde houká alarm venku, ty jo. Kde slyšet, jo? Bez mě. Tak já mám stack a pušíku, to je dobrý. Tak, tohle tady vrátím a shut the fuck up! A počkej, to dřevo úplně se bylo asi. Dobře, tak asi když víc řvu, tak ten mikrofon to nevezme. Někdo říkal, že bych měl dát sklo k písku, což je docela dobrý nápad, protože to je vlastně hodně spolu sousedící. No, už ho se počít. Tak jo, co tady drandíš nahoru a dolů? Posilujem. Tak jo, máš tu čest, jí tam první. Mm-hmm. Když neumřeš, tak přijdu za tebou. Dobře. Neumřela jsem. Fuj. Fuj. Tak. Tyjo, my máme portál rovnou na Slousendu, jo? Mm-mm. To je hodně luxusní. Aha, a pojď Slousendem je další Slousend. Proč to nemůžem položit hlínu? Protože seš málo skill. Mhm, dobře. What? Proč to máme jaké blbě? Hele, červená houba. Tak počkej, uděláme. Jeee! Yeah. Co tam je? Glowstone. Glowstone? Glow? Glowstone. Ještě netrol, hej? Proč? Tak. No protože když to, tak nebude žádná sranda. Hele, já jsem tady udělal cestičku z hlíny. Kde je Glowstone? No jo, nad mořem z lávy, no to je super. Mně se to nějak trošku, tyjo, jako, jakoby trošku lažíškuje. Žiži, liži, žiži. Žiži. O, tu je, A, mě se rozbila lopata. Au. Umíráš? Mám tě zachránit? Je. Kuše sa mi to. Ty máš kuši? Kuše sa mi to. Kam jsi šla? Tuto kusok. Tam, jak jsou ty ohně? A jak je tam ten glowstone, jak ho těžíš? Hej, tam prosím. Škrečkuješ. Tak jo, já se tady kouknu, jestli neuvidím v dálce ten Orloj. Orloj pražský. Aha. Nevidím. Pevnost, víš? Mně se taky ty očověče. Wow. Teď byl dobrý lag. Máme nějaký divný. Zabugovaný. To je ale divný. Ahoj, Pigman. Ahoj, Sejno. Ty nesi Pigman. Ne.
já už ani pigment nejsem. Tak díky, to si toto super dal. No, aby se tady dal přejít, ne? No, ale teraz už hej, lebo... No. Pozor. Oh. Oh? Don't šťuch me. Don't šťuch me. Tak tady nic není, tyjo. To ten alarm zase houká, já z toho zblázním. Hele, tamhle je taky lolstone. Kde jsi šel? Šel jsem tady. Tu jsi šel, dobře. Uh-huh. Já ho vyťažím, já mám diamantový, to je viacej z toho. Není. Nie? Ne. Není náhodou tak, že z železného jdu 3 a... Ne, 4. Já mám toho 4? 4 ze všeho. Dobře, aniž tak jsem měl pocit, že... Aha, dobře, tak z železního jdou 3. Dobře, no, jsi... vidíš. No jo, no tak máš vždycky pravdu, no. Já prostě... no vždycky pravdu nemám, ale například toto si pamětám. Já jsem rozbil. Já natěžím tady ten... Nehoukej! Ale já jsem se dostal na druhou stranu. Lucky you. Je, ty seš za mnou. Tady máš další lolstone. Ale je tu veľa lávy. Tak... Veľa lávy pre mňa. Toto. Já ti pomůžu. Tak. Voto. Odlávit, tak, tak, tak. Už by to mělo být v rámci možností. Já jdu pozbírat houby, protože chci houbičky. Chci udělat velký ty, a že bychom si udělali třeba polívky, víš? Mhm. Počkej, hop, tak, nespadni, nespadni. Oni tak jako mručej, ty pigmeny. Mm-hmm. Mriju, jsem pigmen, mriju. A je. Slyšel jsem gásta. Aha, a já ho počím. A já mám teda ty vlastně šípy, ale to ještě pořád neznamená, že ho dokážu zabít. Tak to je fajn. No ne, tak jako já samozřejmě jsem... Teda se bojím o trošičku věc. O svůj život. Spíš mě trochu štve, že jsme nenašli ten Stronghold. Teda, nebo jak se tomu říká. Co si myslíš, že ty jsi taký lakér jako já? To je tvoje svět, ne můj. Vidíš, že když já půjdem... What? Já ve svým normálním let's play jsem udělal portál a byl jsem hned na něm. Jo, no tak dobré, no. Ale tak a proč teraz tu nie je? No, protože jsi do toho vlezla první, do toho portálu. Gast. Kde? Tam. Kde? Tam. Kde? Rovno se na něho pozerám tam. Tam? No, to se padle, asi trafíš. Si myslím, že se trafíš. Hele, už ne. Je moc daleko. Moc lidí se hejbe. Mě se to seká. A teď je schovaný. Co tu vlastně chceme spravit? Mám ještě dačo zobrať? No... Já mám plný inventár. No, to mě vůbec nepřekvapuje. Já nevím, já jsem se chtěl tady rozlídnout a hlavně jsem myslel, že prostě narazíme na to, no, na Stronghold. No, já zomrali bychom na... Na co? Na Blazy? Hej. To se dá zvládnout. Tak já nevím, no. Stojí divně to. Tak máme to hromadu glowstone, no. Tady je zpátky, tady někde máme ten portál, ne? Hej. Počkej. My jsme se tu prekopávali, proč jsme nešli ze toho prekopané. Nevím, aby to bylo dobré. A mně se to úplně... A je teda sami to totálně. Tak to dělá ten server, on se tam asi něco děje blbýho, nebo já nevím, jestli se to ještě dogenerovává ten nether. Možno. A... Au. Tak... Stay calm. Keep calm and luck. Tu je. Tamhle. Mhm. Kde seš?
Wow. Za tebou? Jo, já se teď nemůžu ani otočit. Jo. Ahoj, chcem tě Ahoj. zabít. Chcem tě zabít. Tak jo. Ne teba. Au, au, jau. To je fakt divný. No nic, jdeme zpátky, snad to v normální světě dělat nebude. Je to rychlejší, když skáčeš? Nevím. Mohlo by být. To jsem mohl někdy vyzkoumat. Jasné. Tak náhodou. Už jsi viděla, aby to někdo zkoumal? No tak vidíš. Tak, já jsem tady. Jo, ty seš tamhle. Dobrý den, slečno. Brej. To kdybychom se spolu natáhli. Počkej. Tak, dobře. Máme stek toho. Můžem? Máme stack dustu nebo Nie, glowstone? kociek. Ale, no trošku viacej ako stek. Lol, prečo som dala srdce? Jaký kostek? No, ať glowstone. Glowstone, jo. Nie, glow Ne, dust. glowstone, okay. Dobře. Jak to vůbec můžeš mi vzít na prohlídku tvojí farmy? No, hej, Před môžem. předvést mi. Sem budú melóny, sem budú dynie, melóny, dynie a takto to bude na poschodí. Sem v strede, počkaj, máme sugar canes? Máme sugar canes, máme? No máš tam kolem toho jezera Aha, máš jasne. vysazený celý akr. Je, za to idem zharvestovať. Ah, skeleton. I kill you. Viděla jsi to? Nie. Tak to uvidíš na videu. Fajn. Já jsem úplně headshotnul, prostě Ale proč mám pocit, že jsem ho zabila já? úplně. A tak protože ty jsi ho odkopla a já jsem ho headshotnul. Co to byl za zvuk? Nevím. Hele, tady něco je. Tady je kámen. Jaký kámen? No, kámen, takový normální stone. A čože je tam stůl? Vodu, vodu, vodu. Jsi v pořádku? Mám taky mini heart attack. To se fakt, to normálně prostě bylo takhle v písku prostě kámen a jak jemu přišel a začal jsem na ní kopat a vykopal jsem a všechno se to pode mnou propadlo. A já jsem tam skočila a úplně jsem se Ty, stala. tak dost dobrý ovšem. Hele, já vidím prase a slepice. Hele, neuděláme si, co kdybychom si udělali nějakou ohrádku? Pro koho? Pro těba? Tak dobře, dobře, já budu ve ohrádce a hraj si sama, mě to jedno. Ale však tu máme ohrádku. Jo? No? Že bychom natáhli ty krávy a prasata. No, tak z tohto můžeme spravit. Čekaj, já tam ještě nejsem. Z této naší staré farmy. Počkej, to tu zondím. Potřebujeme trochu hliny na to. Jo, já si vezmu ty. Jsou tady nějaký dospělí. Hej, jsou. Ale máš je všechny ty. A teraz potřebujeme hlinu. Máš pocit, že bychom někde mali v nějaké onej tu Jo, hlinu? je tam. Fajn. Čekaj, asi tu spravím chlebík. Jo, tak já skočím pro tu hlínu a začnu to tam dělat a udělám si lopatu, tak když už u toho budu. Když tak prosím tě, no dobře, já mám dva vít, ale když tak nějakou tu nech, nějakou trávu, No už. už není dobře, tak já mám dvě, tak aspoň abych je nalákal, no když už ne na množení. Jo, tak hlína není, tak jsem tě mystifikoval.
Mystifikoval, hej. No, mystifikoval. Super. Myslel jsem, že je, no, tak... Nevadí, veď já jdem zobrať. Tak já si udělám lopatku, tak... Ding, ding, di, di, dong, di, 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 dong. A počkej, co? Tohle bych mohl, to zatím uložím sem, jo, ty jsi to někam dala? Jo, čo? Sem. A ty glowstone víš, abych, aha, já totiž do vzácnosti. Pár těch, tak počkej, já z nich udělám ty ještě ty kostičky. Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Oh, yeah. Ta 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 ta. Tak, do ruky si vezmu tohle a zatím si tady nechám. Dobře, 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 dobře. Jak vůbec, jak jsou na tom naše slepice? Nevím, nebyla jsem jich pozrieť. Já se na ně kouknu, jestli tam vůbec nějaký zůstal ještě. A nějaký tam jsou. Vypadni, vypadni. Oni, jak na mě koukají, já mám v ruce to obilí. To je dobrý. Lol. Hej, no slepic, nechte mě bejt, jděte pryč. Nebo stádo slepic? Roj slepic? No roj, jasno. Dobrý ty. Tak, máme vajíčka, tak zkusíme, jestli se nám... Jedno? Jedno, jenom se nám narodilo slepičítko. Slepičítko, mhm. Uh-huh, slepičítko. Co si myslíš, že to je? Kuriatko? Ne, slepičítko. Mhm. Tak stejně jako kravičky mají kravítko. Kravítko, what? Vůbec nějaké látko. Ne, a prasátka mají prasítko. Ty jsi mal těž také prasítko, že? Já! No ne. Proč si myslíš, že jsem prasítko? Bol? Bol? Jsem bol? Já jsem byl človítko. Aha, človítko, jasné. Teraz tu treba poskákať, aby zmizlo pole. Tak to poskákej. Já vedu roj prasat. Mhm. Zasa hodina biologie, prasata žijú v rojoch. No tak když se... A delia sa. Já mám pocit, že tyhle ty se rodí z vajíček. No tak noď asi tiež nemá z biologie jednotku. Hele, a k prasátkám se nám přidala jedna slepička. Cute. Budeme mít unisexy farmu. Unisex. Mhm. Ne, pojďte za mnou, pojďte. Hop, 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 skákejte. No, vy jste šikovní. Já těž skákám, těž jsem šikovná. No, ty jsi hodně šikovná. To jako o tom se vůbec nemusíme bavit, jako to je naprosto jasný. Já musím nějak opatrně provést kolem kaktusu, aby se mi tady nepadlo. Lol, já jsem teda skočila na jedno pole a zrazu to bylo zase pole. No, vidíš, jak jsi šikovná. Teda na jednu hlinu a potom to bylo pole. Pojďte, pojďte kluci, pojďte. Nebo doufám, že nejste jenom kluci, protože potřebujeme je, aby jsem... Ale a ztratila se nám slepička, tak to nám nevadí. Hermafrodity. Doufám, aby jsme měli nějaký prasítka z vás. Ale už jsem na tu kocku skočila 3 razy a je tak stále nie je normálna hlína. No, pojďte, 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 no, tak. Je, že ale... jich někde zhodíš do hliny, tady či vám, to láví do hliny. Tady vám představím naší paní domu. No. No, nekoukejte se na ní, koukejte se na mě. Čau tě. Těšíme. Ty jsi úplně máma prasátková. Takhle koukej. Pojďte za mnou, pojďte. Kluci. Oni chcou jít za mnou, pozri. No to... Pozri, pozri, jaký jsou úplně. Jak je to možný? Ne. To jsou vy kurvy nevděční. Pojďte, haló. O, tohto pomenujem Piglet. Ahoj. Haló, haló. Pojď. Jak se na těma pozrel. Pojď dovnitř. Pojď dovnitř, dovnitř. Hej, hej, dovnitř. Dovnitř, dovnitř.
Máš? Nemáš, dobře. Co ti nemám? Potřebuji to zadat. Já to už jdem spravit. Jo, já jsem to zadělal. Ale je potřebujeme dvěrka, čím si to zadělal. No, já jsem to zadělal cobblestone. No, tak to... No, tak nějak jsem to zadělat musel, aby nezdrhli, ne? Jasně. No, tak... Hele, já to podupu a krásně to... To... Z toho bude ten... Hop. Podupaný stone. Hop. Ale já dělám tu hlínu. Tak a já ještě dotáhnu kravičky. Takže to fakt poriešil. Tak nechtěl jsem, aby utekly, ne? Tak jsem tam prostě, jediný, co jsem u sebe měl, je cobblestone, tak jsem to tam dal. Tak prosím tě, mě za to sfackuj. Můžem? No, super, děkuju. Uni. Nemáš za čo. Tak. Ahoj, Piglet. Ahoj. Pojď se vyvenčit, hej? Ono bude zapadá sluníčko, tak. Vajíčka. No. Dup. Jdeš? Ano, jdu. Spať. Spať? Mhm. No, ale ty jsi mi nepřečetla pohádku. Mhm. To je strašné. Mhm. Tak. Odložím jedlo do chladničky. Hoble. Zase. Co? Já nic? Ty jsi vstala? Hej, musela jsem se na těba pozřít. Tak. Tak já jdu pro ty... Já si tě budem něče na raňajky. Nam. Já jdu pro ty krávky. Jestli tam ještě budou, doufám, že aha, jo. Aha, Piglet lieta. Cože? Piglet lieta, pojď se pozřít. Ukáž. Naučila jsem ho lietať. Teda sliepky sa moc nečinili. Tak oni nesnášajú v noci, ne? A kedy? Přes den. Prečo som nezasadila sídy? Tak vlastne... Takto? Tak, tady někde byly. Tamhle jsou, hele, ale jenom dvě. To bych chtěl ještě... Ještě se namnoží, jo? Dvě stačí, jo? No, dobře, ale to... Já mám radši, když je jich hejno. Kill myself. Almost. Co robíš? Zpívám si. To jsi nepoznala? Uh-uh. To se ani nedivím. Lebo to moc jako zpěv neznělo. To byl totiž speciální zpěv. Cool. Ahoj. Pojď za mnou, pojď. No, ty taky, no. Pojďte, uděláme z vás roj. Chodiacích stejků. Roj chodiacích stejků. Škoda, že tady nejsou lamy. Proč? Protože jsou to pěkný zvířata. Lamy žijou hlavně v řekách a mají ostrý zobák na vylizování medu. What? Či jsi se jako si stvokl z těch dinosaurů, prosím tě. Ne, to je z Monty Pythonu. Aha, no, to je jedno. Aj, tak nevím, co to je. To jsou takový angličtí komedianti. Dobré, ty komediant, už by si se mohl vrátit domů. Scházím ti? Mhm. Nelži. Ne, ale Pigletovi nemá kdo vykýtať hnoj. Jo, bezvano. Já jsem si tady našel nový slečny kravičky.
A oni jdou za mnou, protože jsou to pěkný potvory. No, pojďte, chtěli byste, co? Hop, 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 hop. Tak kudy půjdem, tudy? No jo, pojďte, pojďte, holky moje. Co pak robíš? Nič. Dobře, no. Co je? Nič. Hledám tě, kde jsi. Už jsem za kurníkem. Našla jsem ovce, ale nemám obilie. Smrdí to. No jo, tak no, když se to nemeje, tak to smrdí, no. Pojďte, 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 pojďte. Pojďte. I kill you. No, jdeme, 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 jdeme. Ne, ty jsi mě úplně rozhodila, no, podívej. No, to, no tak se fakt směj, tyjo, já tady je táhnu přes půl mapy a ty mě tady takhle rostl. Pojďte, no, pojďte, pojďme tam jak prasátku. No, pojďte, šikovný holky, no, šikovný. Tak, to je vončo. Ještě ty dvíře. No. A je to. Smíšená farma je hotová. Není. Ještě ovce bys chtěla, jo. Kde seš? Nesím ovce. Neseš? A odkud? Támhle už tě vidím. Aspoň myslím. Jo. Derpeta brings sheeps. Čekaj, počkaj, ovečky, já si musím zobrat aj tuto. Pojď, Derpeta. Derpeta, pojď. Na ně škůl na mě. No, tak si jich ťahaj ty, ne? Já jsem, tam ta jedna prostě byla u toho, tak jsem ti chtěl přivést. Tam, dadam. Dadam, dadam. Byla tam aj slípka. Už tu není. Veď, čo s nimi tak dlho robíš? Pome. Pojďte domov, špinky biele. Lol. Jsi úplně, aha. Jako keby jim někdo vymil mozok. Tak to víš, viděli mě, no. Follow me, my dirty peasants. Come on. Ještě všetky. Pojďte. No bože. Já tam nadlačím, běž, běž. Tak. Tak. Sej no. Co je? Já jsem ti něco přinesl. Počkej. No, nemám žádné kura. Je.
To je z dalekých cest. Super, kde to zasadíme? To jsem našel až za kopcem. Tak. Do Southlandu asi nie. Do dřeva asi taky ne. Close enough. Je, mám krásný záhon. Není tma ještě. Ty jsi dneska nějaká hladová pořád? Lebo v kuse běhám. Tak, a ne, na, mi spadl inventáře. Do těba spadl. No, hele, melouny. Hele, já mám ještě ty, počkej. Mám udělat ještě semínka melounový. Kolik? No, aby byly na tuto stranu, ještě na druhou. Aha, dobře. A ještě mám tohle, hele, tak. Tak. Vlastně těkvíce nemáme, že? Nevím, co těkvíce, takže... Dyně? Jo, nemáme, no, protože jsi vyhodila. Já jsem jich vyhodila? Ano. Protože jsme byli v té jeskyni, měla splný inventář a vyhodila si dýňový semínka. Nie, to jsem zabrala. Můžeme si to pustit na videu. To bolí. No. No. To je jedno. Myslíte, tam jsou někde? To by bylo asi v bordelu nebo ve vzácnostech. Nebo v rostlinách. A jsou tady ty ještě? Sugarcane, co chtěla? Sugarcane už nechcem. Ne? Proč? Je noc. Skoro. No. Co je? Co se děje? Jako to, že jsem vyhodila dýňové semienka. Já si myslím, že to tak bylo. No, nevím, nevím. Ale mám dojem, že prostě jsme se o něčem takým bavili. Nebo to, že... No, ale to byly obyčajné semienka. Já jsem určitě dýňové nevyhodila. Tak jo. Co potřebujeme nejvíc? Prasce. Množte se. Krá... No. A tě so mňou, choďte preč. Také animal porno. Choďte preč. Aha, tak si, máme tu Pigleta juniora. Tak si vyndej z ruky ty, no, ať za tebou nechodí. Piglet junior. Ten za mňou chodí aj tak. Lebo chudák má velkou hlavu a myslí si, že mu ju ponesiem. Poď sem. Poď sem. Poď sem ty. Aha, s maminkou, jaký sú zlatý. Budeme mať krávu juniora. Super. My life is now complete. Viděla jsem, ako se rodí krava a prasa. A nemáme skoro žiadne prostě kurčata. Vůbec z tých vajíčok nechcú vyskočiť. Idem spať. Kde si? Aha, dobré. U farmičky. Chybím ti? Mhm. Se nemůžeš bez mě vyspat, viď? Nemám kdo chrápat do ucha. To si moc nepochrápal. Tak krátká noc, no to víš, on to uteče rychle. Já. No a co teraz? No teda... Skeleton. Já jsem udělal ovčítko. Jaké ovčítko? Támhle je ovčítko. Skaj? Kdyby byl oranžový, tak vypadá jako Kenny ze South Parku. Létající kravátko. My nemáme žluté květy?
Asi ne. Tak to smrdí. Tamhle vidím. Můj ostří zrak spatřil žlutý květ a dokonce i červený, takže zde musím chodit za truhly. Tak. A nyní zřete zázrak zrození oranžové barvy. Oh yeah, počkej, uděláme takhle jenom ty, tohle se ještě tady schovám, kdyby jsem chtěl. Tak dám se do ruky, pavouček je tady. Ale on je hodnej, protože je den, že jsi hodnej. Pavouček, pavouček, dostrkám tě na kaktusy, dostrkám tě na kaktusy, dostrkám tě na kaktusy, já ti nic nedělám, to je kaktus, to je kaktus, to je kaktus, to nejsem já, to je kaktus, ha, jak utíká, haha, blbý co, blbý co, blbý co, blbý co, blbý co, pojď, chceš, dostrkám tě na kaktus, dostrkám tě na kaktusy. No tak, nech se, neboj se, to nebe bole, to jenom trošku štípá, no, jako když ti paní doktorka dává injekci, to tě taky jenom trochu zabije. Pojď, no, neboj se, no, neboj se, neboj se, neboj se, neboj se, neboj se. No, neboj, to nic nedělá, to je jenom kytička, pomazli se s kaktusem, tak ty bys mi to chtěl oplatit, jo. No, pomazli se s kaktusem. Pomazli, pomazli, pomazli. Už mě nebavíš. Ale však já tam nikoho nevidím. Cože? Já jsem tam žádného pavuka neviděla, jako jsem se na těba pozerala, jako kdyby si tam naháňal nikoho. No, protože jsi daleko, že jo? My máme zelenou maskovanou ovci. Modrou ovci. Co jsi udělala s ovcí? Co jsi udělala červenou, jo? Aby vypadala jako prasa. Já udělám oranžovou ovci a udělám, ještě můžu udělat žlutou ovci. Máme ještě někde prázdnou ovci? Máme. Tak. Ne, já jsem přebarvil toho. Tak počkej, tak, tak, dobře. Tak já jsem ho přebarvil, promiň. Tak udělám červenou tuto ovci. Tak. So cute. Tak jo, já myslím, že by to pro dnešek mohlo stačit. Co myslíš? Udělali jsme spoustu krásné práce, jako například, že máme hromadu zvířat. Kam se schovala? Sejna se tam schovala. Najděte Sejnu. Tady není? Dobře, ale byla tady. Já si ji pamatuju, že tady byla. Kam se schovala? Tak se koukneme do ložnice. Jestli nás tam nečeká? Ne, nečeká. Kde je schovaná Sejna? Sejno! Sejno! Jseš ve skladu? Nejseš. Ale je, kde by u slepiče by mohla být Sejna? Ztratila se mi Sejna. Je u slepiček. Tak jo, takže dnešní díl končíme. Byli jsme se kouknout v vedru, nemáme tam ten, pevnost, bohužel. A udělali jsme krásnou tady barevnou farmu, je tam spoustu barevných slepy. Dobře, slepiček ne, ale oveček. A co ještě? A našli jsme krásnou lávu, tamhle kousek za barákem. Tak jo, takže já vám chci poděkovat, že jste se na nás koukli a doufám, že vás to bavilo. No a Sejno? No. Chceš něco říct našim věrným divákům? Děkujem za super komentáře. Výtečně, takže jo, děkujeme, mějte se hezky a loučíme se. Ahoj. Ahojte.